Zdravím, jmenuji se Dalibor Vacek, vystupuji pod přezdívkou Dalies. Mojí roli v týmu je být strategic coach, což znamená, že já se orientuji primárně na hráče jako individuální gameplay, individuální rozvíjení hráčů a kompetitivní rozvíjení hráčů. Soustředím se primárně na taktiky a na draft fázi. Jonas, tady přichází Dalibor. Třeba toho použila spoustu pohození toho Gina. Dobrá predikce od Velkoma. Výborná práce od top playera Vikingu. To je shutdown, ale zbytek ESUB je tady a TP dobíhá hrozně pozdě. Má tam zapalit ten win pool. Zvládne se healbout Eris, ale dodžuje většinu damage. A hookshot mu pomůže vyčistit zbytek fightu. Moje přezdívka Dalie se vznikla na principu toho, že žiju ve městě Jesenice u Prahy, jako začíná to na Yes. Když jsem byl malý, tak jsme mi říkali Daja, takže jsem se jmenoval Daja Yes. A jelikož pak už jsem si říkal, že už to je moc, tak jsem se přejmenoval na Dalies. A takhle mi to zůstalo. Počítačovým hrám jsem se dostal ve 13 letech, když jsem onemocněl a nebyl jsem schopný pokračovat ve fotbale. První hru jsem objevil na počítači přes kamarády ze spolužáky ze třídy. A to bylo League of Legends, který jsem zůstal nějakou dobu. Poté jsem přešel ke Counter-Strike Global Offensive, to mě omrzelo po nějaké době. Jsem se vrátil zpátky League of Legends. Už tam se blíží do báze. Fakt strašně rychle. No a tady na engage od TSUB je vymazaný Aneok jako první. Vlk se tam nechává trošku pohazovat a to už mu úplně život nezachrání. TSUB pokračuje dál, Hero ještě s výborným flashem. Double kill, padá pro Senatora, Sacrifice dopředu, sleduje Goxio. To už je poslední naděje Brutu, ale to už nestačí. Senator, to když použil, ten jeho teleport do báze Brut. V dnešní době se stále věnuju junglení, stále mě to baví asi nejvíc ze všech rolí. Určitě jako další roli, kterou by si chtěl vybrat místo jungle, by byl support, protože se mi připadá, že už jsem ve věku a moje reflexy odchází pomalinku, takže si myslím, že není vhodné pro mě hrát mechanické role. Z zahraniční scény mám určitě nejradši Jankose, junglera za G2. Určitě z coachu mám nejradši Grabse, což je coach G2. LCK, Lake mám určitě nejradši Damwon, protože se mi strašně líbí jejich přístup ke hře a jejich decision making, tier game a mid game. As the slashing maelstrom launches itself into the backline, an easy triple kill is banned. Oh, the fade away. Na mojí práci mě nejvíce baví a naplňuje to, že můžu rozvíjet mladé a potenciální talenty, jak na českém území, tak v zahraničí. Pro mě je čest být v ESUB. Myslím si, že ESUB je špička na české slovenské scéně už několik let a jsem velice rád, že můžu být součástí takhle kvalitní organizace. Kdy na bootcampu si užívám skvěle, myslím, že tady je úžasná parta. Líbí se mi velice tady atmosféra. Jsem velice rád, že hráči se věnují plně přípravě a doufám, že uspějeme. Jo, 10 troubic, knockup, ale trefuje jenom jeden z targetů. Bohužel to Mazur, který o to bude stát život. Soraka, která tím pádem umírá jako první, jenom bude sledovat, jak zbytek týmu dostane vyčištěno. Neb jeden hook za druhým od Rukce. Nachází ty správný targety, ať se to ESUB líbí nebo nelíbí. A já myslím, že líbí. Rufus je těma hookama teď dotáhl k vítězství. Chtěl bych poděkovat všem mým kamarádům a lidem, kteří se mnou stáli. Děkuji moc krát ESUB, že nám poskytl tady tohle možnost být na bootcampu a obecně, že mohu být součástí týmu ESUB. Doufám, že dorazíte na zápasy.